Dnešní konference byla inspirativní z mnoha důvodů. Dotkli jsme se firemní kultury a já osobně si představuji firemní kulturu, která začíná už tím inzerátem při výběru nových zaměstnanců. Co mě ale dneska úplně nejvíc oslovilo, bylo rozloučit se férově s odcházejícím zaměstnancem. To mi připadá jako vrchol té firemní kultury. Osobně si myslím, že stělesnění té firemní kultury musí být v managementu, v tom nejvyšším člověku. Slyšíme dnes a denně v novinách příběhy Steve'a Jobse a dalších guru a je to one man show ve své podstatě, ale není to o jednom člověku. Je to o té ideje, o té víře, o té myšlence, kterou ten člověk má v hlavě, pro kterou získá to nejbližší okolí a to nejbližší okolí podle mého názoru kopíruje tuto myšlenku a posílá ji dál. Já mám zkušenost z naší nebo ze svého současného působiště, tedy z Kofoly. Pamatuju si už v roce 2005, kdy jsem přišel do Kofoly, ještě tenkrát vedení firmy sídlelo v Karnově a ob dvě kanceláře byl i majitel společnosti pan Samaras. Já asi do smrti nezapomenu na setkání, kdy přijel mladý hoch v podstatě v trenýrkách, v žabkách a s panem Samarasem, pro mě guru, se bavil, hele Janisi, já dneska jsem měl takový úspěch, mně se podařilo dohodnout to a to. A Janis seděl vedle něj, také měl žabky, měl nějaké tričko s nějakým nápisem, měl kraťasy a já zvyklý z firemní kultury, kde se nosil každý den oblek, jsem to nechápal. Říkal jsem si, co to je. Bylo to pro mě poměrně zvrácené, pokud mohu použít tento výraz. Nicméně ta kultura přežívá dodnes. Už méně se tak vidíme s majitelem, protože tenkrát to vedení čítalo možná 20 lidí. Dneska ve vedení, nebo holdingovém, jak si vedení, je daleko více lidí. Působíme na vícero místech, takže tak často se nevidíme, ale myslím si, že pan Samaras si stále nechal tuhletu, řekl bych, mladickou, kamarádskou, entuziastickou jaksi povahu a kdykoliv má prostor, tak to mezi lidi tímto způsobem vnáší. Naše společnost určitě se lídry vychovává. A myslím si, že je to dáno tím, že je jim dána zodpovědnost. Ani nevíte jak, ale přijdete do projektu, který prostě je vám svěřen. Je otázkou, jestli je to záměr, nebo jestli to padni komu padni, ale v každém případě takováto příležitost a důvěra, pokud to mohu nazvat, je určitě pro člověka, který se nesloží, tak je pro něj závazkem a zároveň výzvou. Myslím si, že takto se vychovávají lídři v naší společnosti.